Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnes jsem pustil na dnešní dvouhodinové vysílání zpravodajskou znělku, a to z jednoho prostého důvodu. My budeme samozřejmě se věnovat zejména aktuálnímu dění. Jak jsem avizoval, tak nám to pěkně. Jo, dobrý. Jak jsem avizoval, tak dnes je ve vysílání jeden z našich stálých hostů, Vladimír Štěpán, ale pozor, není tady sám. My tady máme totiž dnes zastoupen ve velké míře hnutí Jasan. Já bych předal nyní Vladimírovi Štěpánovi slovo a on vám řekne úvod a představí se i další hosté dnešního vysílání. Vladimíre, pěkný dobrý večer, předávám slovo. Takže dobrý večer, mé jméno je Vladimír Štěpán, jsem předseda hnutí Jasan a moje specializace je energetika, ekonomika a životní prostředí. Prosím další. Tak, Broňa Sedláček. Tak, jmenuji se Bronislav Sedláček, jsem druhým místopředsedou politického hnutí Jasan a zabývám se školstvím a jaksi riziky, které hrozí našemu státu, potažmo našemu obyvatelstvu. Tak, poprosím paní Niklovou. Dobrý večer, jmenuji se Zdenka Niková a mám na starosti v Jasanu veškerou komunikaci. A ještě jsem místopředsedkyní Jasanu. Dobře. Takže to byl krátký úvod. Vladimíre, já tě poprosím nejprve o naprosto zásadní a naprosto nové informace, které ty máš, které se týkají naš brzkého vývoje České republiky a jejich obyvatel. Dobře, je to takový celkový souhrn toho, co na nás dopadne v důsledku evropské legislativy a v důsledku rozhodování naší vlády. To, co je zásadní, je, že budeme platit několikanásobně vyšší daň z nemovitosti než dosud. Rokem 25 to neskončilo. Schválila to Evropská unie a v prosinci 22 schválila i ekologické daně a k tomu se dostaneme. To jsou ty emisní povolenky z domů. A bylo to za českého předsednictví EU, takže naše vláda se nemůže vymlouvat ani na Babiše, ani na Unii, nebo tak, ale naše vláda tomu předsedala, odsouhlasila a řídila. A teď vám přečtu, co všechno. Takže z nemovitostí se bude platit uhlíková daň, vypočítaná podle energetického štítku. Ten štítek bude stát 7 až 10 tisíc korun. A čím nižší energetickou třídu bude mít náš dům, chalupa, rekreační objekt, chata a tak dále, o to větší budeme platit daně CO2. A teď konkrétně. Každá budova, to je tedy za prvé, od roku 27, která nebude mít energetický štítek alespoň na úrovni třídy E, nebude mít moc být pronajata ani prodána od roku 27. To už je 5, 6, 2 roky a je to. Od ledna 33 bude totéž platit pro budovy i se štítkem s písmeny C a D. A teďka, co s tím bude souviset? Banky na takové domy přestanou poskytovat úvěry a na opravy, na nákup nemovitosti a tak dále. No a teď tady byla otázka jako obyvatel, no ale co když takové budově bydlím a nebudu ji chtít prodat ani pronajmout? No tak potom budete platit vyšší daně a potom také pokuty. Takže, jestliže máte špatnou budovu, tak
začnete platit tu vysokou uhlíkovou daň a jestliže ji do roku 2027 nepřestavíte na bezemisní, to znamená zateplení budovy v okna prostě 0,0, úplně ideální stav, musím říci, že v Evropské unii toto splňuje 2% nemovitostí, 98% to nesplňuje, a včera toto splňuje ještě méně 2% nemovitostí. Takže po roce 27 k té vysoké dani přibudou pokuty. A k tomu budete platit vyšší ceny za vytápění, protože i plyn, topné oleje a fosilní paliva obecně, tak za ty budete platit energetické daně. Pevná paliva jako uhlí budou zakázány úplně. Pak teda logická otázka, která navazuje, co si počnou lidé, kteří na to nebudou mít. No, tak na to je pamatováno. Budovy s tím špatným energoštítkem a s vlastně s umělé nulovou hodnotou budou muset jejich majitele opustit, protože nebudou mít na bydlení v nich peníze. Ale, co je důležité, nebudou je moci ani prodat, ani pronajmout, budou vyvlastněni státem. Na to již v České republice vyšel zákon bez zájmu veřejnosti. Další logická otázka, kterou si musíme odpovědět, a kam se takový nešťastník přestěhuje. On se přestěhuje do takzvaného sdíleného bydlení nebo příbuzným. Protože když bude třeba v jednom domě se sestěhuje 5 rodin, 6, bude tam 20 lidí, tak jim stát umožní, že budou platit nižší energetické daně a možná i pokuty. Má to logiku? Já si myslím, že ani moc ne, jako jo, že takhle přijdou ty lidé o domy a budou bydlet v jakémsi sdíleném bydlení 20 lidí v nějakém domě 3 plus 1. Takže to skutečně je jaksi řešení, které asi se hned tak nebude líbit. Za další. V tom roce 2050 cílovém stavu, kdy mají být nulové emise z budov, tak nebudou smět v republice být žádné domy, které mají jakékoliv emise. Takže nakonec budou vyvlastněny všechny domy, ty budou zbourány nebo přestavěny. Tak, co to bude znamenat? V první řadě nebude kde bydlet. Jo, jak jsem říkal, toto plní jenom 2% budov, včera ještě méně. A samozřejmě boom nějakých bezemisních domů, ten rozhodně se nedá čekat, nehledě na to, že ty peníze budou stát strašlivé peníze. Takže je to všechno, zní otázka? Ne. Ty daně uhlíkové budou schváleny i na veškerou dopravu, pohonné hmoty, vytápění kanceláří, vytápění výrobních provozů. Takže budeme platit uhlíkovou daň z neekologického vozidla, auta, a s námi všichni, kdo provozují veřejnou dopravu, takže autobusy a tak dále. Čeká nás za prvé zvýšení cen pohonných hmot o další uhlíkové daně a tím pádem vy z toho domu už velmi pravděpodobně tím autem vůbec nevyjedete. A samozřejmě tak jako se nebudou moc prodávat domy s těma špatnýma emisema, tak i starší auta budou mít automaticky nulovou hodnotu. Nebudete je moc prodat, nebudete je moc pronajmout. Banka na ně půjčku neposkytne. Takže nás čeká sdílená elektrodoprava. Co to znamená? Úřadu kanceláří firm organizací se zruší kanceláře, trvalý home a work office se zruší taky. Takže jsme svědky posunu od osobních návštěv úřadu k bankovním identitám, datovým schránkám skončí většina škol. Vyučování bude jenom na dálku. No, jeden z rodičů tím pádem nebude moc chodit do práce. Je to všechno? No ještě ne, ještě toho bylo málo. Vytápění výrobních hal průmyslu. Nebude
po uvalení karbonových daní udržitelné. To samé platí pro veškeré budovy určené k podnikání, topení, daně z nemovitostí, energoštítky, doprava. To znamená, že podniky výrobní se buď to přestěhují ve velkém do ciziny, kde ještě jsou normální lidi, a nebo zaniknou. Takže skončí velká většina malých firm, protože to finančně neutáhnou a nebudou moc schopní promítnout tyto náklady do cen, respektive lidé si jejich výrobky nebudou moc kupovat, protože budou strašlivě drahé. Takže se s nima musíme rozloučit. Jo, takže začíná to už, ano, čeká nás masové propouštění, už to začíná, velká nezaměstnanost. U toho zdražení všeho, což už probíhá, výrobků, potravin, teď to bude i doprava a lodní doprava bude mít taky emisní daně. Takže ještě stále to není všechno. Kdo má výjimku? No výjimku budou mít zámky, historické budovy, to znamená ti bohatí, co to vlastní. Jo, takže lidé v důsledku toho všeho budou prosit vládu, aby zavedla takzvaný nepodmíněný základní příjem neboli žebračenky. To vlastně znamená, že za ty žebračenky budou si moci zaplatit život ve sdílených prostorách, ubytoven a nejnutnější jídlo. Jinak nebudou mít na nic. Jo, je to ještě život, to, tak zní tedy otázka. No, ale jako závěr je, ale ono se to děje jenom tady v té Evropě a nejvíc včera. Třeba v Maďarsku to určitě nebude. Proč? Že jo? Takže ta konspirační teorie, my jsme o tom přeci věděli už roky, ale teď se to změnilo v realitu. Jo? Takže jestli někdo pořád nevěří, že se to bude dít, tak pozor, ono už je to všechno schválené. Teď to, co jsem říkal, to všechno je schválené a bude to platit počínaje rokem 27. Už se to zavádí. Jo? Rok 27 je za 3 roky řešení. Buď to vystoupíme z Evropské unie, nebo se začneme bránit jako Maďarsko. Protože s touto vládou zahyneme. To je to, co já už říkám rok 2. Celý Green Deal a všechno to okolo, to je nástroj, který nás zničí. Takže to je absolutně poslední zpráva takového časového vývoje a popisu všech legislativních aktů a důsledků na nás. Takže to je ten úvod za Jasan. A teď jde o to, co dále. Jestli se teď představí, taky osobně by se měli představit naši kandidáti do toho Senátu, aby řekli, že taky jejich specializaci, v jakém regionu a tak dále. Takže myslím, že by měl začít Broňa Sedláček a možná by si mohl ten regionální blok trochu i řídit. Broňo. Tak děkuji za slovo. Já asi se sluším nejdříve přivítat další dva účastníky, kteří k nám přišli. Pana doktora a Milonu Míčovou. Jestli se můžou krátce představit, ať je to na úvod. Pane doktore? Nevím, jestli je to na mě. Ano. Jméno je Miroslav Burget. Je to na vás, ano. Jo. Dobrý den. Jméno je Miroslav Burget. Jsem za volební obvod 62 Prostějov, do kterého teda spadá i několik vesnic z okresu Přerov. Konkrétně asi nejdůležitějším místem je město Kojetín plus dalších pár vesnic a tento volební obvod v podstatě je obvodem, v kterém kandiduju s podporou Jasanu a kde tedy nějakým způsobem se snažím oslovit potenciální voliče. Mojí profesí je advokacie, vykonávám ji 28 let, jsem v podstatě, dá se říct, okresním způsobem zaangažovaný právník, který se zaměřuje především na intervenční formu právní pomoci, to znamená zastupování před soudy správními orgány a obdobné situace. A rozhodl jsem se přijmout kandidaturu pro obvod Prostějov právě proto, že když jsem seznámil s tím, jakým způsobem jsou postaveni vlastně kandidáti za jiné
za jiné politické strany či hnutí, tak jsem dospěl k závěru, že tam zcela absentuje někdo, kdo má právní vzdělání, a vzhledem k tomu, že mám kandidovat do Senátu, tak jsem považoval za vhodné nabídnout voliči možnost, aby měl v tom portfoliu zájemců, nebo respektive těch, kteří usilují o získání této kandidatury v reálu, aby tedy měli možnosti vybrat i případně profesi advokátní. Jsem apolitický, nikdy jsem nebyl nikde angažován jako v žádné politické straně nebo hnutí, nicméně právě hnutí JASAN mě bylo sympatické svými zásadami a svou formou prezentace jak myšlenek, tak cílů, a pokud jsem tedy měl tu možnost komunikovat s panem předsedou, panem místopředsedou a nebo členy a seznámit se se stanovami JASANu, považoval jsem za akceptovatelné právě s touto podporou se usilovat o možnost vstoupit do politiky prostřednictvím Senátu. Já sám považuji vstup do politiky prostřednictvím Senátu za formu politickou jen částečně, neboť to považuji za otázku i určité profesní nástavby v mém případě, protože pokud 28 let dělám advokáta a aplikuji právo právě jako advokát, tak jsem považoval za přirozené, pokud bych se přiblížil té formě tvorby zákonodárství, kde Senát podle mého názoru zastává nezastupitelné místo, nazvíme to v uvozovkách druhé komory, která má kontrolní možnosti a iniciační možnosti. Já sám usiluji o to, abych byl užitečný nejenom pro náš obvod, ale i pro celou společnost, a abych v podstatě svým dílem přispěl k nápravě některých chyb, které vnímám v zákonodárství právě v rámci aplikovaného práva, ale i v rámci širšího portfolia a politického vnímání celé situace, proto je pochopitelně, i když nejsem v žádné straně politicky angažován, tak mám politický názor, nemyslím si, že by existoval někdo, kdo by ho neměl. Takže je mě 58 let, jsem vdovec, mám 3 děti, žiji spořádaným životem, živím se advokací a troufám si říct, že snad jsem slušný člověk. Tak tolik asi ke mně. Dobře, pane doktore, moc děkuji za tenhle ten úvod, já si teďkom převezmu moderování zpátky. Já poprosím ještě Milenu Míčovou, aby se taktéž krátce představila, a potom bychom se podívali na dílčí témata, protože já mám na vás, na všechny samozřejmě, několik zásadních otázek. Tak Mileno, prosím. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, ano. Já se jmenuji Milena Míčová, povolatel, teď ale svoji profesi vykonávám a je mi 58 let, mám 3 děti, jsem vdaná a dlouhá léta, zhruba od roku 2015, se zabývám informováním veřejnosti o tématu současnosti. V poslední době jsem byla aktivní v Ženy život. Pořádala jsem přednášky osvětové, spolupěnky, jakování míru, obnova slova, obnova právních státu. Mileno, já se omlouvám, ale je tam nějaký strašně velký ruch nebo jako špatný signál. Je možný přejít na nějaký lepší signál nebo to nějak, protože se to hrozně seká. Já si sluchátka. Aha, tak to asi budou dělat ty sluchátka. Tak. Tak se obávám. Ne, teď už je to výborný. Jo, teď už to lepší. No, teď to bylo výborný.
No. Dobře. Teď. Tak můžu teď mluvit? Teď je to zase špatný. Mileno, já poprosím, jestli by bylo možné se odhlásit z toho Skypeu, a nebo teda vypnout hovor, vyndat sluchátka, vyndat všechno, co může rušit signál, a znova se napojit do chatu. Jo, a budeme potom pokračovat. Dobře. Jo, děkuju. Tak. Dobře, já bych teďkon teda, protože pan doktor Burget už vlastně jako první odpověděl na dotaz, který jsem měl pro vás, pro všechny. Jasan, jakožto politické hnutí, tak se tedy rozhodl vstoupit do voleb na několika úrovních. Já bych jenom poprosil Vladimíra Štěpána, protože spousta posluchačů se na to ptá, jak to vlastně s tím Jasanem je. Tak jenom, jestli bych mohl poprosit o informace, do jakých voleb jdete, co vás k tomu motivovalo a co od toho očekáváte. Tak do voleb jdeme vlastně poprvé, máme 5 kandidátů do Senátu a potom jedeme i na krajskou úroveň východní Čechy. To je tedy začátek, potom půjdeme už v daleko větší míře, půjdeme do parlamentních voleb. Ta příčina počáteční je, že vlastně my tady združujeme vrcholné odborníky ČR na všechny možné oblasti života, hospodářství a všeho. I když nejsou třeba přímí členové Jasanu, tak jsou na seznamu spolupracující, jsou to skutečně ty nejvyšší kapacity, kterými skutečně můžeme vytáhnout ten stát z nějaké nouze a dostat ho na mnohem lepší úroveň, než je teď. A odlužit stát a tak dále a tak dále. Jo, a snížit ceny energie na polovic, tak jako v Maďarsku nebo jinde. Takže ten náš důvod, proč jsme vlastně 2 roky už existovali jako odborníci, 2 roky, ale dali jsme a písemně jsme vyzývali vládu, aby s náma komunikovala, že ji budeme radit a přijímala naše věci. Nulová reakce a politické strany, nulová reakce. Tak se nakonec mi jeden šéf politické strany řekl, dokud nebudete mít hnutí, tak vás nikdo nebude poslouchat. Není to úplně pravda, ale pravda je, že když takhle máme to hnutí, tak už je to trochu jiné. A když se podíváme na to, proč třeba jdeme do těch senátních voleb, jo, tak tady je naprosto zásadní věc. Vláda naše zatím neschválila ty 3 dokumenty ohledně klimatických změn. V těch 3 dokumentech je všechno, co jsem vám říkal. Ty hrůzy, které vedou ke zničení státu, ekonomiky, jejich obyvatel, průmyslu. To všechno tam je a to zatím není schválené. A podle mých informací. Oni, ta vláda čeká to, jak dopadnou senátní volby a samozřejmě i do těch krajů. A také čekají na to, jak dopadne ta demonstrace, kterou svoláváme 7.9. na Letnou. Pokud ve volbách voliči opět zvolí ty samé strany, to znamená 5 kolku, ODS a všechny tyhle strany, které nás dostaly do téhle krize, tak je to konec. A proto, jak vyzývám všechny občany, aby volali naše kandidáty do Senátu, a samozřejmě i kandidáty stran, které podobně smýšlejí. I toho 7.9. tam máme zástupce pana Turánka za tu švýcarskou demokracii, pana Urbana za SPD, Bureše, zastačilo. To znamená, je tam i více stran, s kterýma se tak nějak... Ale vzali jsme si vždycky z těch stran odborníky. A když se podíváte na naše kandidáti, všichni taky jsou určité osobnosti v nějakém speciálním důležitém oboru, který je pro nás významný a můžou významně přispět k odstranění toho strašlivého stavu, ve kterém jsme. Proto byl ten důvod, že
My chceme i prostřednictvím toho senátu, to je takový první signál, začátek. Ona se volí třetina senátu. Ono to nemusí změnit tu situaci na politické scéně. Ale ten signál, lidi, pro Boha, už přestaňte volit tu pětikolku. To je sebevražda. Green Deal je vražda. To je vražda, to je sebevražda. A vy, jestli to budete dělat, tak si sami sobě sebe zničíte v budoucnost i svých dětí. To říkám naprosto zodpovědně. Jo? Takže to byl nějaký tento důvod, proč vlastně jsme šli touto cestou. Dobře. Já vás jenom všecky poprosím, protože vás je tady strašně moc v tom chatu. Když nemluvíte, stlumujte si mikrofon, protože ty různý zvuky se tu hrozně bijou a jde to všecko do vysílání. Takže kdo nemluví, stlumte si mikrofon a vždycky se ho zapněte, až když dostanete slovo. Tak, Milena Míčová se nám vrátila zpátky. Mileno? Milenu neslyšíme, takže... Tak, nevadí, přišel nám už výborně. Tak, Mileno, máš slovo. Jak mluvíte? No, zkus mluvit. Trošku trhaně, ale mluv. Jo? Jo. Tak já to krátím. Já si představím jenom krátce. Ta obvodnice číslo 50 je to vlastně sousední obvod. Protože já jsem obvod Blansko, kde se letos senátní volby nekonají. Snažila jsem se v maximální míře seznámit s tím regionem, abych měla povědomost o tom, jak ten obvod vypadá, co by eventuálně potřeboval. A to, čemu můžu já pomoci, je vlastně taková ta sociální stránka, to znamená školství, rodiny, důchody, teď taková ta témata jako zachování míru, sociální politika a tak dále. Takže i v tomhle tom bych se chtěla dál jakoby orientovat, ale samozřejmě práce senátora je zákonodárná, to znamená, že ten senátor se nemůže soustředit jenom na určité vybrané obory, ale na širokou škálu všech možných oborů a zákonů s tím souvisejících. Takže já doufám, že ti nezařazení jakoby senátoři a samozřejmě senátoři Jasanu budou spolupracovat na těch společných tématech a zaujímat potom ta správná stanoviska. Dobře. Tak máme tady potom, děkuji Mileno, máme tady potom dalšího nově příchozího nebo člena Jasanu, který se nově připojil naposledy, tak já bych poprosil taky o představení se. Pozdrav pánbu, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, Folajtár, dobrý den. Tam si to nakonec můžete přečíst, jméno tam je vidět. Teď je otázka, do čeho mám říznout, protože toho je víc. Třeba LGBTQ+, ono totiž existuje LGBTZ+, to je naprosto strašidelný. Třeba tyhle lidi, co neziskovky chodí do škol, no to je třeba zatrhnout, to je třeba je vyhnat. Učitel musí mít minimálně vzdělání pedagogický anebo pedagogický minimum a k tomu patřičné vzdělání. A tady není vůbec žádná kontrola, jestli skutečně do škol nechodí doopravdy natvrdo úchylní lidi. Je nikdo nekontroluje. Nikdo neví, jestli nebyli trestaný za nějakou mravní činnost. Tady prostě je nějaká neziskovka, kterou nikdo nekontroluje a ministerstvo to prostě pouští do škol. Takže příští týden píšu, mám připravený dopis, datovou schránku na ministerstvo s dotazem, jak jsou lustrovaný a kontrolovaný a jaký mají vzdělání neziskové organizace, které chodí ty zhůvěřilosti těm dětem tam ukazovat. To je třeba jedna věc. Další věc je dostavba Temelína, to byl můj obor, elektrika, teda vyráběná turbínama i vodníma, dostavba Temelína. Tyhle chtějí dostavovat Temelín a vážení, víte, jak dlouho trvala příprava a výroba Temelína? 14 let
se to vyrábělo. Já jsem na tom dělal fyzicky. Vybrušoval jsem závěrný svár na tom tělese reaktoru, který je na Temelíně. A došel jsem tak daleko, že jsem Temelín měl uvádět do provozu. Jenže pak jsem tam nešel, protože mi řekli, že ten plat není v dolarech, ale v korunách. Aha. Takže to je Česká republika. To je, teď, když se to zadá, tak budou mít starost vůbec Temelín dodělat, protože vykovat 1000 megawattový rotor nikdo ve světě neumí. Všichni končí na 500. ASSA Brambovery, Siemens, oni 500, kdyby dělali, tak jsou z toho spocený. Plzeňská Škodovka to dělala levou zadní. A vidíte, co udělali z plzeňské Škodovky. Tam se zlikvidovaly dílny. Měděkovadna, která vyráběla potrubí a komponenty olejové hospodářství pro turbíny, to zlikvidovali, to zlikvidoval slavný Klaus, ODSK, a lidi to volí. To je jedna z věcí. Pak je současný problémy, které jsou na atomových elektrárnách, a problémy tam jsou. Vůbec se o tom veřejně nemluví. Jo, tady se probírá život paní Šinkorové, ale o zásadních věcech, jako je ekonomika, to znamená peníze, o tom se nemluví, že neziskovky políkají miliardy ročně. To jestli se dostanu do Senátu, tak to jim zatopím, to se mají na co těšit. Ano. Ten zahnilej rybník tam, to je prostě třeba vyčistit, vypustit. Uh-huh. Jediná smlouva, která dobře neprošla, byla ta istanbulská. Když si vemte istanbulskou dohodu, on o tom mluvil i Monsignor Pidha. 6 let dopředu o tom mluvil. Naštěstí to neprošlo o 2 hlasy, ale jinak tam prochází tyhle strašidelnosti. To, když se tam dostanu, tak to budu navrhovat, aby se to zrušilo. Tadle, já tomu říkám poštovní volba. No to je podvod, to budou volit mrtví. To budeme jako v Americe. A hlavně, kdo dovolil, aby IT firma v zahraničí dělala sčítání hlasů v minulých volbách? Oni se k tomu přiznali. To je něco neskutečného. Do toho je třeba taky říznout. A to bych mohl mluvit dokola. Když řeknu lidem, jestli ví, co jsou to 15-minutový města, tak na mě koukají jako na blázna. Když řeknu lidem, že budou jíst pravděpodobně ty brouky a tyhle věci, tak na mě koukají. Protože v Holandsku, že jo, tam už to víme, jak to funguje. Oni by chtěli, aby nebyly krávy, aby jsme pili sojový mlíko, já nevím, co všechno. Tomuhle je třeba udělat prostě konec. Ale já se vrátím na začátek. Ostatkový kříž. Nevím, kdo z vás víte. Vyvezli ostatkový kříž, to řeknu na závěr. Vyvezli ho ven, kapitula požádala a další o vyvezení, tak to tam vyvezli. 15. března výstavu. Ostatkový kříž vyrobený Karlem IV. Relikvie stará 650 let, nikdy neměla opustit zemi, Karel IV. Na to vydali dekret. Tak to vyvezli 129 artefaktů a de facto ten ostatkový kříž, když jsem se ptal lidí z pojišťovnictví, tak říkali, no nedá se to odhadnout, ale kdyby někdo řekl, že to stojí třeba 2 biliony eur, tak na to kejvneme, protože se to nedá ohodnotit. To prostě nikdo nemá na světě. My jsme jediný s takovýmhle ostatkovým křížem. No a oni to klidně vyvezli, tak jsem dělal plak, psal jsem německýmu předsedovi vlády, tomu jsem napsal nehezky, to se mu asi nelíbilo, ten mi neodpověděl. Psal jsem do New Yorku, psal jsem do Francie, psal jsem do Rakouska, do Maďarska, psal jsem na státní úřady u nás, na památkové a na kulturu, tak mi napsali, dám to černý na bílý, že to nevyvezou ani do Rakouska, ani do Maďarska, ani do Francie, ani do Ameriky, protože se nám v soukromém rozhovoru přiznal Graubner, Monsignor Graubner se nám přiznal, že to chtějí vyvést do Maďarska. Mm-hmm. Takže každý 14 dní jsem ještě k tomu dělal adorace na Pražském hradě, ty dělám ještě dál, ty další adorace bude 8. září v neděli. A prostě jsme udělali tlak, udělal jsem petici a budu to hlídat a budu to tlačit. A takhle je třeba dělat všechno. Hlídat, psát, otravovat a nedat jim spát. To je zatím, abych nezdržoval ty ostatní. Mm-hmm. Děkuju moc krát. Máme tady ještě pana Orta, který se nedostal dnes ke slovu, tak já pana Orta zdravím, dobrý večer. Prosím, zapněte si mikrofon a taky se představte našim posluchačům a povězte něco k vám a k vaší vizi politické. Slyšíte mě? Asi... Perfektně. Mm-hmm. Perfektně, je to výborný. Tak já kandiduju ve volebním obvodu 38, to je Mladá Boleslav. Jsem rád, že kandiduju za Jasan, protože
toto hnutí jako řídí skuteční odborníci a vlastně byl jsem rád, že oni po mně nechtějí politiku, oni po mně chtějí odbornost. A to jsem rád a já si myslím, že to zejména chybí. Chybí to nejenom v poslanecké sněmovně, ale zejména v Senátu, protože to, co naši chlapi dokážou vymyslet, tak naše povinnost, pokud se tam dostaneme, je to přetavit do těch zákonů, protože jedině změnou zákonů se dá dosáhnout řadu změn, co tahle ta republika potřebuje. A co se týče toho volebního obvodu 38, víte sami, že to je volební obvod, kde je Mladá Boleslav a tam je ten velký problém, protože škoda Mladá Boleslav tady na okolí zaměstnává tisíce lidí, tady vlastně okolo Sobotecka, Turnovska, Mladoboleslavska, Bousovska, zkrátka ten region, který plně zaměstnává lidi v automobilovém průmyslu. Problém je v tom, že vláda mlží, lže a vlastně dneska mě překvapil i kandidát do Senátu Novelaty, jako on si vlastně asi půjčil můj volební program, protože asi zapomněl, že je ze strany, která vlastně způsobila to, co dneska bude muset silně hasit. Jako, jo. To znamená ten šílený Green Deal, jestli do roku 2035 jako zmizí spalovací motory, tak ta škodovka se musí zákonitě položit, protože elektroauta nejdou, nepůjdou, neprodávají se, všichni to vědí. Kdyby to nekupovala státní sféra a vlastně státní organizace, které to musí kupovat povinně, tak vlastně normální občan si toto auto za ty šílené finanční prostředky nemůže koupit. To je jedna věc. Druhá věc je, naši lidi, vlastně drtivá většina našich lidí pracuje na třísněném provozu, ty škodovce. Jo. A oni nám budou říkat, že mají nízkou produktivitu, platy tam mají ty chlapy 50% evropského průměru, to je hanebnost, protože je jeden zaměstnavatel a vlastně takový šílený rozdíl mezi zaměstnancem německým a zaměstnancem českým. Jo. A potom nám budou říkat, že si musíme, že ty platy nemůžou být vyšší, což je nesmysl, protože vyšší platy si zaslouží všichni, ale má to velký vliv na ekonomiku, protože jestliže mají vyšší platy, tak potom mají samozřejmě vyšší odvody a to všechno se týká toho státního rozpočtu. A jestliže dneska mají u nás všeobecně lidi tak nízký platy, že jim to nevystačí, 2/3 jim to nevystačí prakticky na to, aby zaplatili ty nejzákladnější životní potřeby, to znamená, to je bydlení, voda, šílená energie, a potom to všechno, co musí dneska platit. Dneska já mluvím s matkama, který chystají děti do školy. Oni si musí všechno platit, úplně všechno. Oni musí platit, i když mají dávají děti nejenom do školky, ale když je dávají do družiny, tak všechno musí platit. To, a potom, když ty finanční prostředky nemají, takže oni dostávají nízké platy, potom na to nemají, aby zaplatili základní životní potřeby a my to asanujeme ze státního rozpočtu. A to je přece absolutně nesmyslný, stojí nás to spoustu finančních prostředků. Ale abych se vrátil, takže ta škodovka je tady pro ten úvod zásadní, to znamená absolutně vystupovat proti šílenému Green Dealu, to je zničující, potom proti nízkým platům a potom je to region, který zasahuje vlastně velkou měrou do českého ráje. Víte, sami český ráj vlastně proto, aby se mohl stát součástí UNESCO, tak se rozšířil až po Mladou Boleslav, Mnichov, Hradiště, Turnov, což bylo původní, dneska už je to po novou paku. Ale problém je v tom, že tento region je jako finančně podimenzován, jo? Protože ta podpora turistického ruchu vlastně je nulová. Víte sami, že my dneska podporujeme zemědělce, to je v pořádku a já jsem pro, aby se podporovali ty velké aglomerace, protože ty budou živit jednou celý ten národ. Dneska my dáváme finanční prostředky do dotací a stojí nás to velký finanční prostředky malým zemědělcům. My dáváme dotace i těm, co mají ani ne 10 hektarů a ty berou velký peníze, potom oni vlastně pro výživu národa nemají žádný význam, protože to dávají do ovcí a do zahrádek a hrajou si s tím prakticky. Jo. Takže to je taky další chyba, co ten stát jako dělá. A nedělá si, vlastně nepodporuje to, co tady nám
zachovali naši předci. To znamená, my tady máme spoustu hradů, zámků, krásných věcí, ale bohužel, bohužel, já to vidím, já to tady znám, protože já tady léta podnikal právě v tom turistickém ruchu, když jsem po revoluci, samozřejmě, když potom jsem místo, abych chtěl vykládat vagony, tak jsem začal podnikat, bylo to těžké, ale postavil jsem tady hotel, tady nese jméno Ort, dneska já už nejsem vlastníkem, převedlo se to na děti, ale vím, že za celou dobu svého podnikání, za těch 34 roku, jsem neudržel ani korunu dotací, ani korunu. Hmm. A to si myslím právě, že je špatný, protože my si musíme vybudovat. Já jsem si musel vybudovat hřištěta, musel jsem fotbalové hřiště, naházenou, na volejbal, pískové hřiště. A obec v tomhle tom nesehrála vůbec žádnou roli. Jako my si platíme vlastně všechno a přitom od toho státu prakticky vůbec nic nedostáváme. No to je to tak zanedbaný, já to vidíte sami, kdo chodí na koupaliště do Sobotky, krásný koupaliště, ale bohužel léta do toho nejdou finanční prostředky a je to čím dál horší. Takže tohle to bych chtěl změnit, aby ten stát si uvědomil, že to je velká síla, zejména v zaměstnání našich lidí, protože to jednou nebude. A druhá stránka je zemědělství. Zemědělství to byla moje doména, já jsem v tom vyrostl, já jsem v tom pracoval, byl jsem rád. V těch 80. letech byl jsem ve vedení, tak se to postupně slučovalo, tak jsem se dostal do vedení největšího zemědělského podniku ve Východočeském kraji, jezere Nástup Sobotka. Byla to nádherná práce a měl jsem z toho strašnou radost, jak to zemědělství skvétalo, jak jsme tvrdě pracovali, co jsme všechno dokázali. Když jsme se dostávali už pomaličku fakt do té fázy, kdy už to bylo hodně úspěšný, byli jsme absolutně soběstační ve výrobě potravin, ve zpracovatelském průmyslu. My jsme vyváželi a to živilo, tady zemědělství živilo 600 tisíc lidí, to si málo kdo uvědomuje, dneska už to tak není. A nebyli to žádný giganti, pozor, jako to tam na to, aby šli do výkrmných prasat a dojít kravičky a to nepotřebovali jsme žádný giganti, ale potřebovali jsme poctivý lidi, kteří ráno ve 4 hodiny stanou a večer jdou a soboty neděle. Dneska, ale dneska už to tak pomaličku není, protože já tady v tom, co jsem byl v tom podniku, tak tady se už dneska nedělá ani kilo vepřového masa. Tady se prakticky je jenom jeden jediný kravín a to je ještě, to už za nás byl moderní, to byla K900, ale jenom proto, že si sem denně jezdí z Drážďan Miller pro cisternu mléka. Vyveze, Drážďanek zpracuje a sem dováží a víte, jaký je rozdíl mezi potravinami, které se vyrábí v Německu a dostávají se na trh do Česka. To každý ví a to je to žalostný. Protože to se stalo, to, co se stát nemělo. Nám zničili veškerý vlastně zpracovatelský průmysl. Po revoluci tady byla džungle. To nebyla žádná privatizace, to byla zlodějna za bílýho dne. A vemte si to, co se stalo. Stalo se to, že vlastně my jsme zprivatizovali mlékárny, Němci nakoupili za lecino, hned to zavřeli. Francouzi nakoupili cukrovary, hned je zavřeli. Uh-huh. Zkrátka tu likvidovali takovýmhle způsobem tu konkurenci, která tady byla. A proto my dneska voláme potom, aby se obnovila výroba, aby se obnovila soběstačnost ve výrobě, protože přece kdo není hloupý, tak ví, že polovina světa hladoví. Polovina světa hladoví. A my to dokážeme vyrobit. My máme tady vynikající podmínky. My máme vynikající odborníky. Pozor, my to dokážeme, ale pozor, nám to tato vláda nezajistí. Nechce to. Když sám premiér hovoří o tom, že soběstačnost výroby potravy není na místě. Samozřejmě, protože on tomu nerozumí. On je politolog, on to skutečně nezná, jak by to mělo být. Ale u nás, v našem hnutí JASAN, jsou odborníci, který to umí. Takže my bychom tohleto rádi představili do ty zákony, aby jsme těm lidem skutečně ukázali, že se dá dobře u nás žít, že se dá dobře pracovat a že se dá i dobře vydělávat. Takže to jsou ty zásadní věci, s kterými půjdu, protože všeobecně o tom, že tom regionu, jak dneska každý říká, že je potřeba komunikace a tak dále, to je přece zásadní, to je samozřejmé,
to o tom není přece pochyb, ale mě někdy naštve, že když jedete, jak se mrhá s penězma. Jo. My jsme tady v regionu, kde se setkávají tři kraje. Přijedete za Kostí, tam je velká křižovatka. Tak dělá Královéhradecký kraj dělal komunikaci novou, Liberecký dělal novou, Středočeský dělal novou a dostali se na velkou křižovatku a tam už jim nezbyly peníze. Ta je rozbitá, přivodí a velká křižovatka na tom pyrámu, tak ta je rozbitá. To mě hlava nebere, když už tam byly navěženy ty techniky, když už tam bylo, to bylo trošku materiálu. Nejdražší je ta doprava a přivez to. A on to nikdo nedokázal udělat. To je šílený normálně, jak je to tady řízený. Takže to jsou jenom na okraj, abych tomu trošku ulehčil. Takže nejsem žádný nováček jako v politice. Myslím si, že v životě jsem vykonal spoustu práce a vlastně tyhle ty práce se nebojím, proto jsem to přijal. Takže a zase znova říkám, každému říkám, už to tady padlo, běžte lidi volit. Já se setkávám se spousta lidma, kteří mi říkají, já nevím, koho bych měl dneska volit, jako tohle, to ono, to je úplně jedno. A já říkám, jedno to není, protože ty zůstaneš doma, potom budeš nadávat. Tak si spočítej. A to jsou jednoduchý počty. Jestliže milion hlasů propadne, jestliže dneska, a to my všichni víme, že vládu podporuje pouze 20% lidí. Ale pozor, při té nízké účasti 20% zase není tak málo, protože to je to, co oni si dokážou zajistit. Já říkám lidi, ty to přece nevidíte okolo sebe, co se děje. A oni, ano, ale to já nezvládím a to nemůžu udělat. Ne, každý je zodpovědný. Každý je zodpovědný. Dneska to říkám mladým lidem. Vy vůbec nevíte, co se na vás chystá. Vy vůbec nevíte, co se na vás chystá. Vláda chystá nový branný zákon. Víte sami, bude to, už se to tvoří, už se to nějakým způsobem. Oni nikdo neví, co tam bude. Ty mladí lidé na to nejsou vůbec připravení. Oni to nevědí, ono je to netrápí. Zatím je to netrápí. Ale to se může stát během krátkých chvíli a může to být všechno úplně. Takže pojďte volit, volte zodpovědně. Samozřejmě bych byl rád, abyste volili v tomto volebním obvodu i mě. To je zásadní, protože já pro vás chci pracovat a chci pracovat zodpovědně, protože já už mám věk na to, že už nepotřebuju. Já nepotřebuju nějakým způsobem se zamotávat a pracovat s nějakými skupinami, kteří budou lobovat a kteří by mě chtěli nějakým způsobem uplácet. Já jsem zásadně proti tomu, absolutně zásadně. Já nenávidím tu zlodějnu, která se dneska trpí. Když si vemte, není strana, která není zapojená do nějaký zlodějny. Kradou všichni na všech úrovních. Teď to není normální. Tady se dělají, z rozpočtu se dělají cár, a už tady padlo, spousta neziskovek, které jsou, my platíme peníze do zahraničí, a oni místo, aby nám pomáhali, oni nám škodí. Oni nám škodí, zkrátka, to není normální. A vemte si to dneska, co ta vláda vyvádí. Říkám to každému, to je, mají většinu, budou mít většinu a pokud ji budou mít, tak se tady bude žít špatně. Takže to je jenom tak na okraj, co jsem k tomu chtěl říct, aby lidi pochopili, proč kandidujeme za Jasan, proč to chceme dělat a proč obětujeme ten čas, který chceme obětovat pro blaho lidí této země. Děkuju. Děkuju moc. A já teď bych poprosil paní Niklovou, protože pan Ort mi velice nahrál do karet, já mám totiž teď zásadní dotaz. Nejenom naší politiku, ale politiky všech členských států Evropské unie ovlivňují právě zástupci neziskových organizací. Zástupci neziskových politických neziskových organizací jsou rozeseti po různých ministerstvech, jsou rozeseti samozřejmě ve výborech vlády a tak dále. Paní Niklová, jak byste, řekněme, vnesla mezi veřejnost do povědomí tuhle tu skutečnost a jestli máte nějaký, řekněme, připravený kroky, jak se těchto z těch politických neziskových organizací zbavit. Já poprosím jenom paní Niklová si uvolnit mikrofon, protože ho máte vypnutý. Tak. Dobrý večer. Já se jenom připomínám, já nekandiduju do Senátu. Aha. Takže to předám někomu jinému, kteří jsou tady důležitější než já. Já vás poslouchám a... Dobře.
Nevadí, já ten dotaz tedy rozšířím, protože já si myslím, nebo já považuji právě ten vliv těch velkých zájmových skupin přes politické neziskové organizace jako nejzásadnější problém České republiky. Já bych se zeptal tedy pana doktora Burgeta, jakým způsobem by se dalo ten vliv snížit, anebo vlastně tyhle ty politické neziskové organizace úplně, řekněme, odstříhnout od jejich vlivu. Protože samozřejmě oni jsou zaštítěni legislativou Evropské unie, my je tady mít prostě musíme, my je financovat prostě musíme a oni tu legislativu připravovat prostě musí. Když to řeknu velice jednoduše. Podle Evropské unie upozorňuji. Pokud by toto nebylo, řekněme, pokud by takovýto stav nebyl, tak pan Burget se nám odpojil, nevadí, tak tenhle ten dotaz může zodpovědět v podstatě kdokoliv z vás. Jak se dá... Já bych si vzal slovo. Jo, určitě, povídejte. Já tady mám totiž krásný takový článek z Nikaraguji, který hovoří o tom, že Nikaragua uzavírá obchodní komoru USA a 150 dalších organizací. Nikaragujská vláda ve čtvrtek uzavřela další 151 nevládních organizací, mezi nimi i některé z nejdůležitějších obchodních organizací, včetně americké obchodní komory. A to jen pár dní poté, co vláda uzavřela asi 1500 nevládních organizací. Takže záleží to na státu. Tady stačí vydat nějaký výnos nebo vydat nějaké nařízení nějakým způsobem a dá se to okamžitě uzavřít, převzít finanční toky, protože víme, že pan Sereš si s toho udělal velice dobrý biznis, kromě jiného teda, že dokáže měnit vlády a jak si zakládat války a ukončovat války. Takže tímhletím způsobem, pokud by k tomu stát zodpovědně přistoupil a převzal nad nimi, vlastně zrušil a převzal vlastně veškeré finanční a informační toky, myslím si, že bychom se ještě nestačili divit. Pan Burget se připojil, předávám mu slovo. Ano, já se omlouvám, já jsem vypadl, takže v podstatě ani nevím, jak byl postavený dotaz, jestli můžu poprosit. Já to jenom zestručním, jak se zbavit vlivu politických neziskových organizací rozsetých po ministerstvech, po vládních výborech a jak zamezit jejich dalšímu škodlivému vlivu na naší republiku. To jsem zachytil. Byla vlastně otázka, která šla na paní kolegyni, která říkala, že to nechá nám ostatním. Prosím vás, teď to asi uchopím trošinku šířejí, než by byla přímá odpověď, protože musíme si uvědomit, že ten dotaz spadá na kandidáta Senátu. To znamená, že pokud ve mně moje právní vědomí velí řídit se tím, co vlastně jsou kompetence senátora a co mu ten zákon umožňuje, tak ten základní parametr toho, co umíme, pokud bychom byli senátoři, tak ten základní parametr je ten, že v podstatě máme nejenom tu kontrolní možnost, ale máme i iniciační možnost, máme interpelační možnost. To jsou naprosto elementární věci, které je potřeba docenit, protože to nám dává relativně velmi silnou zbraň do ruky. Tak jak říkal pan kolega předtím, v souvislosti s tím zemědělstvím, být ošťarný a vynutit si odpovědi. Například přímo zákon ukládá povinnost k interpelaci senátora, aby došla odpověď od státní, od vládní části, které se ptáte, státní organizace, zákonodárce, aby vám dali odpověď do 30 dnů. To znamená, že v podstatě ten senátor tím, že upozorní na dílčí neduch, který se k němu dostane, a teď už je celku jedno, jakým... Povídejte dál. Obávám se, že to je nedostatek sítě. V tomto parném dni nám pan doktor zamrznul. Ano. Což mu trochu závidím. Jo. Dobře. Tak se nám třeba podaří navázat.
navázat spojení znovu. Já teda položím další dotaz na Bronislava Sedláčka. Broňo, ty se dost zajímáš školstvím, protože samozřejmě máš tam velké zkušenosti. Já zůstanu u toho vlivu těch neziskových organizací, které samozřejmě ovlivňují naprosto bezkurpulentně děti na školách, ovlivňují média, aby jejich různé ideologie vůči dětem dle našeho nebo mého názoru minimálně vlastně vnášejí přímo, ovlivňují média a tak dále. Jak ty by si se s tímhle tím v rámci teda, řekněme, nějakého postu politického, do kterého by si byl zvolen jako senátor, jak by si tohle, na tohle to nejenom poukazoval, ale jak by si to řešil? V návaznosti třeba na to, o čem mluvil pan doktor. No tak teď jsme absolvovali někteří z nás v neděli úžasnou přednášku pana profesora Staňka Blahinky, pana inženýra Blahinky, a tam pan profesor Staněk řekl velice jednoznačně, je třeba hledat architekturu souvislosti. Takže pokud hledáme architekturu souvislosti a jdeme hodně do hloubky, tak například Vláďa tady mluvil o sdíleném bydlení a to je jeden z prostředků, jak vlastně snížit počet obyvatel, protože pokud vás bydlí v bytě 3+1, 7 nebo 8, určitě nechcete do tohoto bytu nebo do tohoto prostředí přivést na svět dítě. Takže to je jeden ze způsobů, jak snížit vlastně tu populaci. A samozřejmě další, když se podíváme na ty neziskovky, tak dnes a denně skutečně chodí do těch škol, nevím, jestli je tam zvou ředitelé škol, nebo jestli přichází sami, nebo kdo to doporučuje, jakým neznám ještě přesně ten mechanismus, ale jedná se o to, že tam skutečně mluví o tom LGBTQ, nebo jak je správně ten název. A dočetl jsem knížku, která se jmenuje Nevratné poškození. A tam jsou jednoznačné závěry. Na koho je směřováno vlastně tyhle ty tranzice, tyhle ty předělávky? Jsou to z 90% dívky bílé rasy ve věku od 12 let výše. Proč? Je to vlastně nejslabší článek řetězů a pokud tyto dívky dojdou k přesvědčení, že nechtějí mít děti nebo nebudou mít děti nebo dojdou k této tranzici, tak je mít nebudou. No a tím pádem ta bílá civilizace vyhyne, tak není co řešit. Zajímavé, že se to netýká černochů, čímž teda nechci nikoho samozřejmě nějakým způsobem adorovat nebo nějakým způsobem ubližovat, jo. Ale netýká se to černé rasy a netýká se to Asiatů. To je taky velice zajímavá myšlenka. Takže vidím, že pan doktor se připojil, tak já bych mu vrátil slovo. Já se omlouvám, že jsem vypadl ze systému, ale pravděpodobně buď to tak mělo být, nebo nevím. V každém případě dokončím tu myšlenku. Prosím vás, já se domnívám, že ta práce toho senátora je právě zásadní v té přidané hodnotě. A sice nejenom v tom, že primárně se zabývá zákonodárstvím, které je produkováno dolní komorou, aby v podstatě nad ní vykonával nějakou míru dozoru a kompaktability, řekl bych, s právním řádem České republiky. Ale ta přidaná hodnota je právě v tom, že jakožto senátor má ty další kompetence, ty rozšířené kompetence, které mu umožňují, aby se zaměřil do oblastí, v nich chce vlastně pomoct tomu systému, řekl bych, narovnat, řekl bych, nezdravosti. Já tady připomenu jednu památnou větu profesora Vlčka, který učil dějiny státu a práva na Masarykově univerzitě v Brně a byl mým profesorem, který nám vnuknul na první přednášce krásnou větu. Lékař léčí lidi, právník léčí společnost. A já si tu větu půjčím a trošinku ji změním. Lékař léčí lidi, zákonodárce by měl léčit svou činností společnost. Měli by to být kvalitní lidé. Měli by to být lidé, kteří jsou korektní, kteří mají vlastní mozek. Pokud je to senátor, měl by to být člověk, který je opravdu nezávislý svým myšlením a není pucflek nějakého stranického šéfa, který prohlásí, že tuhle republiku bude řídit jako eseročko. Měl by to být někdo, kdo se umí postavit a umí mít vlastní mozek, umí spolupracovat, umí využít odborníky a přetavit to do té oblasti zákonodárství. Já si proto myslím, že v podstatě, když sleduju vývoj volebních kampaní, co všechno nám tady ti senátorští kandidáti slibují, lepší potraviny, lepší bydlení, tak mně to přijde trošku jako divadlo.
Kdo si mi řekl, musí slíbit cokoliv, abys mohl páchat dobro. A já říkám, ne, musím lidem odprezentovat, jaký jsem, a oni se musí rozhodnout, jestli toho člověka chtějí. Protože senátor je vlastně lokální ombudsman z daného regionu. Já jsem kdysi dávno dělal diplomovou práci na Masarykově univerzitě na téma ochrana lidských práv a ombudsman. V tu dobu v České republice vůbec nebyl. Vydělal jsem vývoj celé Evropy. A musím říct, že já to tak vnímám, že ten senátor je nejenom ten, kdo hlídá to zákonodárství a pomáhá zákonodárství a pomáhá napravovat i ty nesprávnosti, například i ve vztahu k těm neziskovkám, ať teda se dostávám k tomu tématu. Ale primárně je to člověk, který by měl být ombudsmanem toho obvodu, kde je. On by měl umět s těmi lidmi komunikovat a tam, kde jim je možno pomoct, aby jim pomohl, právě proto, že je to tak významný post. Právě proto, že je to kvalitní člověk, vyzrálý nad 40 let, má svoje zkušenosti a je to odborník v nějakém oboru a ten přetavuje do toho, aby pomohl dalším. Takže z tohoto pohledu já vnímám senátorství jako poslání a službu. A pokud máme tady neziskovky, které v podstatě deformují svým lobbyzmem jakékoliv části našeho zákonodárství, uvědomme si, jak je to obrovský mnoha pojmový a jak je to obrovský barevný, co všechno dokáží ovlivnit, a těch senátorů je 81, tak každý z nás má obrovskou cenu v tom, aby proto udělal maximum v tom rozsahu, který zvládne, protože těch 6 let není mnoho. Ale jestli se nám podaří a jestli lidé nám uvěří a dají nám svoje hlasy, tak bychom se měli držet tohodle pravidla a neměli bychom to prohrát, protože když se podívám na senátory, který jsem v minulosti viděl, ať už za Prostějov pana senátora Kavana, později pana Koláře, později další senátorky, kteří tady byli, nebyli vidět, a v tom regionu jsem nevnímal tu pomoc tomu člověkovi tak, jak jsem to aspoň já pochopil, že by mělo být. A to je poselství, které si myslím, že by ti lidé měli slyšet, a je to i poselství ve vztahu k otázce, jestli jsme schopni se bránit neziskovkám, které nám deformují systém, aby se nadspali a praskli. Mm-hmm. Pane doktore, děkuji vám za v podstatě toto, řekněme, pěkné ukončení první části našeho dnešního vysílání, protože my si dáme teďkon 2 písničky, dáme si krátkou pauzu a poté budeme pokračovat, kdy bude čas vyhraněn, ale zejména i našim posluchačům, a to na telefon čísle 734 807 379. Vážení a milí posluchači, můžete posílat SMS dotazy, můžete samozřejmě poté i volat. Takže já vás všechny, co jste na Skypeu, poprosím, zůstaňte připojeni, neodhlašujte se. Já jenom si stlumím tady u sebe zvuk, aby mi nešel do Skypeu, pustím 2 písničky a za pár minutek se s vámi budu těšit na slyšenou. Takže vážení a milí posluchači, máme po krátké přestávce. Já vás opět vítám při poslechu našeho dnešního pořadu s politickým hnutím Jasan. Já to tak jenom upřesním. Dnes máme vysílání pány Štěpána Sedláčka, Orta, pana doktora Burgeta, pana Folajtára, mám tady Milenu Míčovou, takže ještě jednou všem pěkný dobrý večer. A než se pustíme k dalšímu povídání, tak jenom zopakuju telefonní číslo do studia 734 807 379. Posílejte SMSky, využijte tohoto času, protože dnes vysíláme do 8:45. Máme trošičku kratší vysílání, tak se určitě všichni těšíme na vaše dotazy. Tak a já začnu hned prvním dotazem, a to na Vladimíra Štěpána, protože sledujeme situaci, která se děje na Ukrajině. A mě tam znepokojila teď v posledních dnech jedna záležitost. A to ta, že Rusové, alespoň podle tedy ruského ministerstva, myslím, ministerstva vnitra, tak podle těchto zpráv měly být na Ukrajině ruskou stranou zničeny rozvodny,
elektrické rozvodny. Mělo jich být několik desítek na celé ploše tedy Ukrajiny. A moje otázka zní, jaký dopad toto může mít na Evropu jako takovou v dodávkách energií a jaká rizika to pro Evropskou unii představuje a do jaké míry my jsme vůbec napojení energeticky na soustavu energetickou právě na Ukrajině. Tak Vladimíre, prosím. No, já myslím, že toto pro nás zas tak zásadní problém není, protože Ukrajina k nám žádnou elektřinu nevyváží a co se týče soběstačnosti Ukrajiny, víme, že jsou na tom dost špatně, že tam vyvážejí Maďaři, Slováci, Poláci, tam vyvážejí elektřinu více států a že ta situace je tam taková ještě před tím bombardováním, že v některých oblastech ta elektřina svítila jenom 4 hodiny a zbytek zkrátka byla tma. No, takže toto je tato věc a jinak samozřejmě elektřina, jako je potřeba i v těch dalších oblastech energetiky pro pohon a tak, ale třeba i u plynu, ale tam víme, že zatím došlo k dohodě, že o tranzit plynu přes Ukrajinu bude pokračovat, to je dohoda mezi Ruskem a Ukrajinou, jak dlouho bude trvat, nevíme. Pokud jde o ropu, tam se zdá být definitivní dohoda uzavřená a ta je taková, že přes Ukrajinu bude pokračovat tranzit ropy, to je jižní větví družby, to znamená Maďarsko, Rakousko, Slovensko. Tam už to pro nás má význam, protože 1/3 ČR, zejména jižní Morava, je zásobovaná benzínem ze Slovnaftu. Tam už se nás to dotýká a tady zase vidíme ten postoj těch států, jak se liší. Slováci, Maďaři řekli, Ukrajino, jestli tedy zastavíš tento tranzit ropy, tak od nás nedostane žádnou elektřinu, protože nás nesmírně poškozuješ. Ukrajina z toho nemá poplatky za dopravu, stejně jako za tranzit plynu do Evropy. Přesto to úplně klidně zastaví a potom se nechá dotovat. Takže oni si svoji válku, zejména to Maďarsko, vybojovalo a i když Evropská unie na ně tlačila, aby kupovali ropu přes Chorvatsko, to znamená výrazně dráž a o to šlo v celém sporu. To je prostě jenom politika, to zastavení toho tranzitu ropy přes Ukrajinu do střední Evropy, stejně jako u plynu, že pak máme 2x, 3x dražší plyn, když to kupujeme přes 3 ruce, a ne napřímo z Ruska, i když to je často ruský plyn, tak vlastně to Maďarsko si prosadilo a uzavřela dohodu, že tedy oni budou kupovat tu ropu na rusko-ukrajinských hranicích a dál ji bude přepravovat Ukrajina, něco za to dostane. Na Maďarsku se zvýší cena ropy jenom o 1,5 dolaru za barel. Vezmeme si, že cena ropy nákupně je 70-80 dolarů za barel, takže to nějak neovlivní a tak to má být. Takhle se má bránit hospodářské zájmy státu. Já osobně taky jsem napsal, jestliže všechny státy Evropy dovážejí ruskou ropu plyn, a to jsou všechny, a napsal jsem to na Praha IN velmi natvrdo, tak my si nemůžeme dovolit jako Česká republika, abychom to levné cesty nevyužívali, protože zničíme náš průmysl a zničíme i naše obyvatelstvo, že stoupne nezaměstnanost a tak dále, zdražování všeobecně. Ale na to naše vláda nedbá, ty prostě se starají o politiku a teď si představte, že za rok my zastavíme dodávky ropy z Ruska, převedeme všechno na Německo Ingolstadt a tam je několik rout vedle sebe a někdo udělá boom, tak jako Nord Stream a my jsme bez ropy. Nula. A víte, co to je? To je zastavení života. A to si pan Fiala napsal jako svůj největší úspěch, že nás odřízl od ruských surovin a že nás vystavil tak strašlivému bezpečnostnímu riziku. Ať si ji sen žene jinde, nemusí z Ruska. Mohl by teda
to brát opravdu i přes to Chorvatsko a tak dále, aspoň aby byla diverzifikace. Ne všechno na Německo. A víme, jak to v Německu vypadá. Bůh ví, co bude s Německem. To je tak nespolehlivá země politicky. To se vůbec nedá spoléhat. Veškerý plyn jenom z Německa. A ti už nám řekli, že nám ho v zimě možná nedodají. Veškerá ropa je z Německa. No to je tragédie a to je zase něco šíleného, co nám tady způsobuje tato vláda. Jo? Kromě toho, co jsem říkal, co souvisí s tím Green Dealem, tak je to takováto energetická politika. My jako JASA máme úplně jinou teda politiku. Na tom jsme se, myslím, shodli, že není to žádná preference z ruské strany někdo, ale jak svého času řekla paní Merklová. Američané, chcete dodávat plyn? Výborně, budete konkurenceschopný tomu ruskému, dodávejte. No a nedodali ani kubík, ale pak to, jak si výměnou těch vlád v těch určitých zemích, tak to dokázali, že dneska kupují ruský plyn a přeprodávají ho. Stejně jako Čína, stejně jako další státy. Prostě třeba řeknu ten dva příklady u plynu. Francie zvýšila o 100% dovoz ruského plynu letos, Španělsko loni o 100%. Co nám to tady kdo vykládá z politiků? Jak se máme chovat? Ať nejdřív poručí těm státům, ať neberou ruskou ropu a plyn, pak si to můžeme dovolit taky. Takže co se týče té elektřiny, bych se necítil až tak ohrožený, je to spíš problém té Ukrajiny. A vlastně ty Rusové řekli, že pokud ta válka má pokračovat a oni chtějí zabránit těm útokům, tak nebudou bombardovat obyvatelstvo a takovéhle věci, ale rozbombardují energetiku. Oni už taky rozbombardovali zásobník plynu, mimo jiný. Ano. Tady na Ukrajině. Takže tyto útoky asi budou pokračovat a uvidíme tedy, jak teda na tom bude Ukrajina v zimě, protože skutečně víme, že ty elektřiny bude nedostatek v Evropě. A ještě toto, tak to skutečně může být velmi složité, ale my to zkoumáme z pohledu České republiky a tam to může být taky složité při tom, jak se naše vláda chová. Doplňující dotaz k tomu jenom velice krátký. Mně šlo právě o to, že pokud na Ukrajině bude nedostatek energií a jak jsi zmínil, tak samozřejmě Poláci, Slováci, Maďaři nějaký ty energie dodávají. Jestli ten nedostatek na Ukrajině nevyžene ceny právě energií tady u nás v Evropě nahoru? No na samotné Ukrajině ne. To by muselo skutečně dojít k tomu, že oni zastaví tranzit toho ruské ropy a ruského plynu přes Ukrajinu do Evropy. To potom ano, to by určitý vliv mohlo mít, že jo? Ne, nebyl by to dramatický vliv, za normální situace by ropa a plyn mohla být, ale jestliže, teď si představte, že iránsko-izraelská válka, důsledek uzavření Suezského průplavu, kterým teče 60% ropy do Evropy. A co teď? Z Ruska nebude? Tudy taky nebude? Tak jakou ropu budeme brát přes Ingolstadt? Odkud? A zase jsme u toho. Ta vláda naše vůbec nebere v úvahu zájmy našich občanů, průmyslu a rizika té energie. Vůbec to nebere v úvahu, vůbec nepočítá. Každý den nám zadlužuje o x miliard korun. Absolutně nezodpovědná vláda, bohužel to musím takto říct. Jo? Takže jako to samotné dění na té Ukrajině za normálních okolností, pokud by v jiných částech světa nedošlo k nějakým komplikacím, tak by nemuselo být až tak dramatické. Dobře, děkuji. Tak, já mám další dotaz, který se může zdát na první takový dojem možná dost všeobecný, ale já ho považuji za naprosto zásadní. My jsme tady byl zmíněn rok 1989 a rok 1989 taky pro spoustu lidí znamenal to, že konečně mohou svobodně se vyjadřovat, svobodně mluvit a svobodně prezentovat svoje názory. Jak teď vidíme, tak ve Francii byl zatčen zakladatel Telegramu Pavel Durov, zakladatel video
videoportálu Rumble Chris Pavlovsky hned po tomto zatčení opustil Evropskou unii, protože se obával taktéž zatčení. Elona Muska zmiňovat vůbec nemusíme, tomu jde po krku Evropská komise už dlouhodobě a Zuckerberg z Facebooku, tak ten je teďkon v dosti politické přestřelce minimálně v USA s tamním demokratickým politickým establishmentem, který mu minulý týden vyčetl, že přes Facebook je umožňován tedy pronásledování, nebo ne pronásledování, ale přístup predátorů k dětem, načež Zuckerberg reagoval tak, že je mu velice líto, že v době korony cenzuroval zprávy týkající se tedy kritiky té koronavirové politiky a dále vyjádřil lítost nad tím, že cenzuroval zprávy týkající se korupce klanu Bidenových. My tady teďkon zjevně jsme svědky velké, řekněme, války na tom vyšším levelu, na té vyšší úrovni o svobodu projevu a slova a projevu. A mám na vás a může na to odpovědět každý z vás dva dotazy. Za prvé, jak vidíte vy ohrožení svobody, tedy slova a projevu v Evropské unii, potažmo v České republice, a jaký možnosti by teda potom jste třeba vy jako hnutí Jasan využili, pokud by skutečně ty sociální sítě byly nedostupné pro vás z toho důvodu, že jste třeba politicky nekorektní například. Takže jestli můžu poprosit třeba pana doktora Burgeta. Co se týká téhle otázky, já se domnívám, že otázka korekce projevu formou nějakého lustrace nebo omezení možností, aby ta komunikace byla svobodná, podle mého názoru, to se v rámci Evropské unie anebo v rámci České republiky v podstatě děje. Uh-huh. Otázka zní, jestli je to spontánní anebo řízená činnost. Já se domnívám, že obé, protože pokud se podíváme na to, kdo vlastní média, kdo ovládá s výhradou, dejme tomu, celostátních České televize, Českého rozhlasu a kdo v rámci médií a jejich vlastnictví nějakým způsobem řídí způsob produkce informací pro veřejnost, tak ve své podstatě je to dáno vyloženě na vůli toho, kdo ovládá takové médium. Samozřejmě vedle toho stojí Česká televize, Český rozhlas, nad nimi jsou dozorové orgány, to už je politikum, protože všechny tyhle dozorové orgány už představují v podstatě volené orgány, z které jdou z pozice zákonodárců i vlády. A z tohoto pohledu se domnívám, že ten senátor na to nějaký vliv mítí může. Může mít názor na projev, nebo respektive způsob produkce informací pro veřejnost i ze soukromého sektoru, to znamená, ať už jsou to plátky lokální, okresní, krajské, městské, vesnické, a nebo dejme tomu Vltava Labe Press a tak dále, a tak dále, tak samozřejmě se domnívám, že tam nějakým způsobem z té pozice senátora může být schopen vyvinout určitou aktivitu, aby tu nekorektnost byl schopen napravovat. Obecně ale platí, a tak to aspoň já vnímám, a vnímám to i v těchto volbách, které se chystají do Senátu, že pokud někdo provozuje regionální tisk, regionální sdělovací prostředek a straní některé konkrétní osobě z nějakého objektivního důvodu, který ho k tomu vede, například osobní prospěch nebo prospěch nějaké skupiny osob, nejsme schopni to ovlivnit a v podstatě ten spotřebitel je vystaven téhleté mediální kampani a máme jedinou možnost spoléhat na to,
rozumný a že je schopen pochopit, že v podstatě je s ním manipulováno. Obecně platí, že ta manipulace je patrná i z pohledu vlád, z pohledu nadnárodních celků, ať už směrem k tomu, kdy je nám vykládáno, proč s kým a o co válčí, anebo proč se někdo snaží prosazovat některé konkrétní zájmy. To znamená, ta otázka je korektní, ale je na ní extrémně těžká odpověď, protože ta variabilita toho, jakým způsobem jsou ty mediální zdroje ovlivňovány, je tak obrovská, že se domnívám, že ten senátor, respektive ten i hnutí Jasan, jakožto politické uskupení, jakožto politické hnutí, má určitý omezený prostor toho, co může, ale obecně se domnívám, že sama skutečnost, že s tím nesouhlasíme a budeme proti tomu bojovat, nemusí dostatečně pokrýt možnost, aby se zabránilo takovému způsobu zneužívání těch mediálních prostředků. Dobře, pane doktore, já se omlouvám, já vás přeruším, protože tady máme telefonní hovor, tak já si dovolím ho přijmout. Ne, to nemůžete vědět, já jenom takhle co občas upozorním. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím, do Svobodného rádia a studio Berlin, skvělé hosty. A chtěl bych se zeptat veleváženého pana Štěpana, jak zaznamenal jsem takovou informaci, že uvažuje... Jestli to je základ na pravdě, ale já bych se už nevěděl ničemu, že ten zločinec Stanjura uvažuje dokonce zdání zdravotní na důchodce, že by zdravotní pojištění od nich vybíral. Jestli co je ten, a jak by proti tomu Jasan bojoval a jak by se do budoucna, jak by se náhodou dostali jako k vládě, kdyby měli podíl na vládě, třeba jak by to řešili duchovnou tu otázku. A jinak jsem chtěl poděkovat za perfektní pořad a ještě jsem chtěl se zeptat, jestli budou, jak budou senátní ty kandidati Jasanu a třeba jestli není nějaká domluva, jak by bylo s SPD, s Trikolorou a spojit tam jak jeden kandidát nebo budou proti sobě, nebo jak to mají, jestli tam mají nějak už ošetřené, nebo jak to vidí. No. Takže díky za pořad, perfektní, a i druhého hosta, pana Burketa, taky zdravím a budu poslouchat, zdravím všechny posluchače. Mějte se krásně. Taky díky, naslyšenou. Jo. Tak. To je asi pro mě, že jo? Tak ano. Já myslím, toto máme docela dobře vymyšlené, protože ano, víme, že vláda chce snížit důchody, ne zvýšit, a jelikož na západě se důchody daní v některých státech skutečně, tak chce zavést tu daní u nás, ale jsou i jiné formy. Tak to se týče těch důchodů, ale my bychom to řešili takto. Já jsem říkal, my jako Jasan garantujeme, že v tomto státě ušetříme 500 miliard korun za rok bez jakýchkoliv problémů. Pak řeknu jak, když bude potřeba, ale z těch 500 miliard korun je určené na to, aby se důchody nemusely snižovat, ale mohly se zvyšovat, aby bezplatná lékařská péče, která je ohrožena to poskytování, se zachovala, a aby se zrušila komplet daň z nemovitostí. Protože to, co jsem uváděl na úvodu, že už je jasné, že zvýší několikrát daň z nemovitostí. To je daň, která plyne obcím a městům a ty mají na účtě 400 miliard korun a neví, co s tím. Tak proč to tam platíme a budeme několikrát zvyšovat? To jsem nepochopil, jo? Protože ano, pro ty obce je to potřeba, ale není to hlavní zdroj příjmu. Ta daň skutečně není nic zásadního. To zvýšení, které tady bylo, je plus 20 miliard. To je nic v podstatě z hlediska jako státní úrovně. Takže toto máme docela dobře vymyšlený a ten způsob, jak sehnat 500 miliard, je jednoduchý. V zemědělství. Daň z obratu na ty obchodní řetězce místo daně ze zisku. Neboli z každý prodaný koruny bude veliká daň. Za prvé. Za druhý. Budou prodávat za regulovaný nákladový ceny plus přiměřený zisk jako v Německu. Ten první způsob daň z obratu je z Polska, ten druhý je z Německa. Proč bychom to nemohli mít tady? Když tady budou levné potraviny a potom také levná elektřina a plyn, tomu se můžu dostat, no tak samozřejmě stoupne výkonnost energetiky, teda ekonomiky, stoupne životní úroveň, protože teď vyšlo, že z celé Evropské unie jenom my máme zhoršení reálných mest minus 8%, ostatní státy 10 až 15% plus. Proč? Jako to je nepochopitelné. Takže
u elektřiny. Máme zákon o cenách, dal jsem 4 náměty ministru Blažkovi, jak to udělat. On na to slyšel, dokonce říkal, že to zkusí prosadit. To by znamenalo, že ceny elektřiny stoupnou, klesnou dvakrát, třikrát, jako v Maďarsku. Když to jde v Maďarsku, proč to nejde u nás? My to máme v ruce a máme nejnižší výrobní náklady v Evropě. Co my tady, kdo vykládá o nějaké burze, tam se ceny manipulujou. Tam nějaké fondy a banky to tam manipulujou, včetně cen obchodních, včetně emisních povolenek, to je lumpárna. Tam vůbec nemusíme, to není žádná povinnost. Co se týče plynu, zase jsme závislí na té burze, jenom na burze. Musíme uzavřít dlouhodobý kontrakt. To je jedno, ze západu, z východu, z jihu, všechno je možné, ale za levné ceny výrazně nižší než na burze, kde je předpoklad, že ty ceny můžou stoupat zase, jo? Z těch důvodů politických, že tam je ta cena manipulovaná. Když si uzavřete tu dlouhodobou smlouvu, jako mají třeba Rakušáci na ještě na 20 let, tak jste tou cenou chráněný, maximálně se meziročně zvyšuje o nějakou eskalaci odvozenou od inflace, což není nic moc. Takže víme, jak, a to jsem řekl jenom dva příklady, jak ušetřit 500 miliard, úplně jednoduše. Takových ještě je dalších 10-15, jak to udělat, protože ta vláda hospodaří ne nadarmo nejhůře na světě, což teda potom znamená, že velmi snadno můžete ušetřit, ta naše vláda. A jak jsem říkal, na co to použít, tak máme ty tři priority. Daň z nemovitostí zrušit, zachovat bezplatnou lékařskou péči. Když vám předseda lékařského klubu ČR řekne, brzy budou ležet před nemocnicema lidi, no tak co tohle je? Jako jo, co tohle znamená, jo? A že se za to má platit, za lékařskou, má se platit za jakýkoliv zákrok, za všechno. To už se připravuje, jo? Takže to ne, tudy cesta nevede, jo? Takže jako i ty důchody, samozřejmě taky říkám, to zvýšení, tak jak je meziroční, jak je, není žádná výrazná položka, která tam je, jo? To se v rámci těch 500 miliard úplně snadno ušetří a ještě zbyde na školství a na tady kolegové mají jako to, jako jinak musím ocenit. Právě jsem říkal, asi se naklonuju pětkrát, abych je mohl pětkrát zvolit, jo, protože to jejich vystoupení dneska jako bylo perfektní, takže jako mi se to hrozně líbilo a tady tomu pánovi děkuji za dotaz a můžu ubezpečit, že pokud se k tomu dostane já sám, tak to vyřídí velmi snadno toto. Můžu na chviličku? Určitě. Já bych zkusil odpovědět na tu druhou část dotazu. Takže v rámci neparlamentních stran jsme se většinově dohodli, že si nebudeme vzájemně překážet a naopak, že se vzájemně podpoříme. Tahle ta spolupráce s dalšími neparlamentními stranami půjde dále do hloubky, i co se týká příštích voleb, pokud teda budeme schopni ještě něco pro to udělat, protože korespondenční hlasování, to je jednoznačné. Takže ano, spolupracujeme, snažíme se. My jako Jasan máme obrovskou výhodu. My jsme nové, mladé hnutí, nemáme s nikým problém. Pokud teda on nemá problém s námi. To je asi všechno. Jestli já bych ještě mohl krátinko k těm důchodům, jak tam byl směřován dotaz vlastně k otázce důchodu jako takových, já bych tady chtěl připomenout jednu základní skutečnost a měl by si to objevit nebo uvědomit každý občan a konec konců i každý politik. Důchod jako takový je vlastně smlouva. Je to smlouva mezi občanem a státem. Když si uvědomíte, že naši předci, ročník 35 a dál, protože ti lidé ještě žijí, 40 a dál, se dostali do produktivního věku v 50. letech a už tehdy s československým státem uzavřeli smlouvu. Nebudu mít celý plat, budu víc pracovat a méně dostávat, abych měl zachovány některé základní hodnoty. Lékařskou péči, práci, bydlení, jídlo a důstojné stáří. A jestli tahle ta smlouva vznikla a všechny nástupnické státy, které následovaly, Česká a Slovenská, Česká federativní, jakákoliv jiná, tak tahle ta smlouva je platná pro všechny následovné. A musíme si uvědomit, že i ta generace moje, ročník 66 a generace další, všichni tuhle smlouvu museli uzavřít, protože systém byl takhle nastaven ze zákona.
A my musíme být schopni, a je to jedno, jestli v postavení politiků, senátorů nebo prostých občanů, musíme být schopni zaručit, že tahle smlouva bude dodržena. Protože jen tak my sami máme šanci se jednou z této smlouvy být schopni přežít. A to je všechno, co chci doplnit. Pane doktore, já vám moc krát děkuju. Nám strašně rychle ubývá čas. Já souhlasím s Vladimírem Štěpánem, že opravdu ten dnešní rozhovor je úplně bleskový a je výborný. Pánové a dámy, já bych vás teď poprosil každýho, protože například paní Zdenka Niklová se dneska ke slovu skoro vůbec nedostala, mě to mrzí, ale ten čas je fakt strašně limitovaný, tak jestli byste byli tak hodní a že byste se zúčastnili třeba dalšího vysílání právě studia Berlín Svobodného rádia jako jednotlivci, já bych tomu byl moc rád, takže to je můj dotaz na vás. A pak bych vás poprosil, jestli byste tak zhruba ve dvou minutách řekli takové vaše poselství těm, řekněme, našim posluchačům, potenciálním voličům. Tak já začnu, já to vezmu postupně, jak vás tady mám zobrazený, tak Bronislav Sedláček. Tak já už jsem párkrát mluvil, takže nechám spíše slovo ostatním, ale přesvědčilo mě, abych šel do Senátu, to, že jsem byl vyhozen po 8 letech z práce člověkem, který k tomu vůbec neměl žádný vztah, chodil na mě žalovat do školy, takže to mě přesvědčilo k tomu, abych se politicky více angažoval. A nechci to dále rozvádět. Čeho chci dosáhnout? Aby třeba právě takovýto lidé neměli u nás hlavní slovo. Aby to skutečně bylo o tom, co člověk v životě dělá pro ostatní, potom pro sebe. Takže. Dobře, děkuju. Milena Míčová. Já bych se chtěla ještě vrátit ke školství a my jsme tady mluvili o neziskovkách, že ty neziskovky přináší do škol genderovou ideologii. Já bych tady s tím vlastně chtěla připomenout ještě ten problém, že ty děti, které nám potom vychází z těch škol, ať už vlastně základních, středních, vysokých, tak oni díky těmto ideologiím, které se v těch školách takto prosazují, tak jsou zmanipulované a oni vlastně nejenom ten gender, ale to máte i ten Green Deal, to máte vlastně tu udržitelnost, tu uhlíkovou stopu, kdy se jim říká nemějte děti, protože každý člověk, který je zde na planetě, tak vlastně zanechává tu uhlíkovou stopu, takže když máte děti, tak vlastně vytváříte další uhlíkové stopy. No a tyto děti nebo mladí lidé, kteří potom vychází z těch škol a měli by vlastně zakládat ty rodiny a mít děti, tak oni ty děti nechtějí mít právě z tohoto důvodu, že jsou prostě zmanipulované a už přichází do toho života s tím, že ty děti nechtějí mít. A to si myslím, že je pro naši společnost strašně nebezpečné. A proto bychom se tomu školství měli opravdu věnovat, protože tu porodnost nám teď vlastně snižuje nejenom to, že ta ekonomika je špatná, že lidé vlastně jsou, nemají ten optimistický výhled do budoucna, protože všechno je špatně, že jo? Straší se v médiích válkou, straší se ekonomickými problémy a tak dále. A pak nám k tomu ještě přispívají takhle ty školy, které nám ty děti vypouštějí do života s tímto přesvědčením. No a já říkám, že pokud nemáme porodnost, není národ. Prostě nebudeme pokračovat, budeme vymírat. Dobře. Děkuju moc. Paní Niklová, a já vás poprosím už jenom velice stručně, protože máme posledních 5 minut, mě se to pak vypne ten stream. Tak poselství k posluchačům, k voličům. Tak já mám poselství, že já jsem šla do politiky kvůli tomu, protože se mě tady nelíbí na této situaci skoro vůbec nic. A nechci nad tím dětem a vnukům zanechat to, co vlastně se tady děje. Takže pojďme to společně zlepšit.
Máme na to odborníky. Tato vláda neudělala a nedělá vůbec nic a není to vláda odborníků. Jasan má odborníky, má na to, aby to tady dal do pořádku. Školství, ekonomiku, energetiku, vlastně celý aparát, který nás tu ničí. Mm-hmm. Tak, děkuju moc krát, pan Folajtár. Jo, víte, to je stručně, no to je těžký. No, každopádně lidi by měli jít k volbám. To znamená, ty, co chodí, by měli oslovit 2 až 3 lidi a dostat je k volbám. Pokud se zvedne volební účast o 30-40%, tak je vyženeme. Já jsem to počítal, jsem si udělal matematický model. Matematika byla v zaměstnání pro mě důležitá, i mě to bavilo. Vyšlo mi 32%, když přijde víc voličů, než chodí, tak skončí těžkou porážkou ten fialovej hnus i ty ostatní barbaři, co tam jsou. Vyženeme je. Jo? To je prostě věc. Dobře. No. Tak jo. Prostě jít k volbám. Prostě dostat lidi, aby šli volit. Děkuju, pane Folajtáre. Prima. Pane Ort. No, řeknu to jednoznačně. Jsem doktor práv. Jako mám dostatek životních a pracovních zkušeností, který teďka konečně skutečně chci dát lidem pracovat pro ty, kteří to nejvíc potřebují, a to je 80% občanů této republiky. Takže jsem připraven, abych ze sebe vymáčkl všechno, co je ještě ve mně dobrého zbylo. Takže to bych chtěl dát to poslání, protože jsme neustále obklopení samouží. Někdy se vytváří zbytečná nenávist mezi lidma. Zkrátka, tady je potřeba zavést kázeň, disciplinu, pořádek, právo, morálku. Tak děkuji. Pan doktor Burget. Já, pánové a dámy, nebo respektive dámy a pánové, zřejmě naváží na své předřečníky, protože tam to poselství už zaznělo. Pojďme k volbám všichni, kteří můžeme volit od 18 let dál, to je to podstatné. Je pravda, že pokud nebudeme volit masivně, tak ty prověřené PR strany typu ANO, nebo respektive hnutí typu ANO, to zmáknou, protože na to mají peníze a týmy lidí. Takže pojďme k volbám, to je základ. A druhá věc, uvědomte si, že nevolíme strany, ale volíme osobnosti. Vyberte si osobnost, to je vše. Děkuju, pane doktore. A Vladimíre, Vladimír Štěpán. Já velmi stručně navážu na kolegy. Běžte k volbám, volte do Senátu, do krajů, a nevolte pětikolku a ANO s výhradama teda nevolte ani ANO, i když tam už to není tak úplně, protože pokud zvolíte tu pětikolku, volíte Green Deal, po volbách okamžitě bude schváleno všechno, co jsem řekl v úvodu, a je po vás. Je po průmyslu, je po vás. Přijdete o domy, přijdete o všechno. Takže k volbám. A volte nezávisle. To je jediná cesta, jak se zachráníte. Děkuji. Děkuji. Takže já mockrát děkuji všem zúčastněným hostům Jasanu, že přijali pozvání do dnešního vysílání. Budu rád, když se znovu uslyšíme. No a mě, vážení a milí posluchači, nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a popřát vám pěknou dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Pánem Bohem. Dobrou noc.